Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Už dlouho je nad slunce jasnější, že i když všichni muslimové nejsou teroristy, tak tam, kde je islám, je teror. Umožnění vytváření islámských komunit ve svobodném světě je nejistější cestou, jak si dostatečnou porci teroru zajistit. Bohužel, zatemněné hlavy našich i evropských politiků tuto realitu stále odmítají nahlas přiznat. Doufám, že už je většině lidí jasné, že jsem měl já i naše hnutí SPD od počátku smutnou pravdu o tom, co nás čeká s bezhlavou imigrací pod taktovkou Evropské komise a za servilního kývání Sobotkovi a Babišovi vlády. Dobře placené týmy prolhaných a zmanipulovaných novinářů a neziskovek byly nasazeny na moji dehonestaci a bagatelizaci mých argumentů. Ještě štěstí, že značná část občanů již tyto mediální lži a manipulace prohlédla. Smutné je, že asi největšími lháři a manipulátory jsou Česká televize a Český rozhlas. Je nutné, aby volby přinesly změnu, protože Sobotkova a Babišova vláda není schopná adekvátní reakce na ochranu našich občanů. Vláda nás vede do problému. Občané by si měli jasně uvědomit, že když se vláda nezabývá obavami občanů a odmítá dokonce umožnit referendum o vystoupení z Evropské unie, je na čase, abychom udělali změnu ve volbách. Naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD je jedinou stranou, která od začátku stojí pevně za svým programem přímé demokracie a národních zájmů a ochrana území a občanů České republiky je nejvyšší prioritou. Co si o těchto tématech myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám děkuji, že se navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.